všechny příznivce LC modelu aut. Dneska si představíme dva modely z nabídky německé společnosti DF Models, jejíž nabídka, jak vidíte za mnou, je poměrně široká. Jedná se o modely Buggy, provedení se stejnosměrným motorem, anebo se střídavým motorem, tedy Brushed aneboli Brushless. Název Buggy je možná trošku zvláštní, ale jedná se o kombinaci podvozku Buggy s velkými koly z modelu Truggy, proto tedy název Buggy. Další zajímavostí je měřítko těchto modelů, protože se nejedná o modely 1:10, ale o modely 1:10 XL, tudíž jsou velikostně něco mezi 1:10 a něco mezi 1:8, jsou to tedy větší modely. Německá společnost DF Models má v této řadě 1:10 XL modelů více a jsou velmi oblíbené, protože jsou extrémně robustní. Díky tomu, že jsou také větší, zvládají i větší, horší terén. Oba dva modely jsou dodávány v RTR provedení neboli Ready to Run, to znamená balení obsahuje vše potřebné pro zprovoznění modelu. Jediné, co musíte pořídit, dokoupit zvlášť, tak jsou 4 tužkové baterie do dálkového ovládání. Samozřejmě se dají použít jak kvalitní alkalické baterie, anebo nabíjecí akumulátory. Jaký je rozdíl mezi provedením modelu se stejnosměrným motorem a se střídavým motorem? Model auta se stejnosměrným motorem dosahuje, jak je vidět na balení, rychlosti 40 km plus. Model se střídavým motorem dosahuje 70 km plus. To znamená, ta technologie toho střídavého motoru je daleko výkonnější, ale má dokonce i menší spotřebu energie a je to, dá se říct, high-tech provedení. Model auta se stejnosměrným motorem je takový standard, je to ideální pro začátečníky. Ten motor je otevřený, je vzduchem chlazený, jsou v něm uhlíky, to znamená, podléhá nějakému opotřebení a dá se říct, že pokud budu hodně jezdit, můžu spotřebovat 1 až 2 motory za sezonu, ale na druhou stranu ten motor není nějak nákladné vyměnit, je to běžná spotřební věc. Model auta se střídavým motorem má výhodu v tom, že ten motor je zcela zakapslený, nedostává se do něj nečistota a má obrovskou životnost, ale tím, že to je high-tech technologie, samozřejmě je tam vyšší pořizovací cena. U provedení se stejnosměrným motorem mám ale možnost, v případě, že ten motor mi po čase odejde, ho nahradit právě tím střídavým motorem. Ty auta jsou konstrukčně stejná, to znamená, i to provedení s tím základním stejnosměrným motorem zvládá tu zátěž a ty výkony při použití střídavého elektromotoru. A v případě, že tedy budu chtít provést tento upgrade, musím vyměnit elektromotor plus regulátor. Další rozdíl je v tom, že model se stejnosměrným elektromotorem má v balení NEMA akumulátor a model se střídavým motorem má již lithium polymerový akumulátor. Jaké jsou mezi těmito akumulátory rozdíly? NEMA akumulátor je těžší, lithium polymerový akumulátor je lehký. To znamená, má to vliv na obratnost toho modelu. Další rozdíl je v tom, že NEMA akumulátor se vybíjí pozvolna, tudíž s dobou jízdy nám ubývá výkon. U lithium polymerového akumulátoru máme v podstatě až do konce výkon téměř maximální a pak ta kapacita na konci klesne. Co se týče doby nabíjení, tak oba dva nabíječe u těchto modelů mají výkon 1 ampéru, takže doba nabíjení je podobná. Pohybuje se to okolo 3 hodin. V balení modelu také nalezneme vysíláč, jedná se o volantový nebo pistolový vysíláč, kde mám taková ta dvířka a můžu si zde seřizovat rovnou jízdu, můžu si seřizovat to, aby model nikam neujížděl, pokud nebudu tady sahat na páku plynu a dále maximální výchylku serva. Nyní se podíváme na modely jako takové a ukážeme si vlastně, proč ty modely jsou tak, dá se říct, nerozbitné, proč jsou tak kvalitní a vydrží opravdu hodně moc. Jakmile sundám karoserii, první věc, která je dobrá, je ta, že tady je ochrana, speciální ochrana, která tady zamezuje tomu, aby se do toho modelu dostávala nečistota od kol. A dost často si musí modeláři tuto část nějakým způsobem doma dodělat sami. Další velkou výhodou je tento silný hliníko-duralový podvozek. Je to velice pevná část, která vlastně celé auto drží a zamezuje jakékoliv tvrzi. A zároveň perfektně chrání
ten model při nějakých skokcích nebo nárazech. Další explozivní záležitosti jsou tyto profilovaná ramena, jak vpředu, tak vzadu. Jsou profilovaná z toho důvodu, aby se nedocházelo k jejich torzi, opětně při nějakých nárazech a velice dobře odolávali nerovnostem. Regulátor, přijímač, motor, vše je provedení waterproof. Neznamená to, že s tím auto může jezdit pod vodou, ale je chráněna proti stříkající vodě. Zde si můžeme všimnout, že převodovka je celá zakapslená, tudíž nemůže se do ní dostávat nečistota a ty ozubená kola jsou perfektně chráněna. Servo řízení je 9-kilové, je osazeno kovovými převody, je tedy velice odolné a máme zde také servosaver. V případě, že by došlo k nárazu do pneumatiky, do kola, tak ten servosaver nám to servo ochrání, aby se nezničilo. Co je velmi unikátní u těchto modelů a vlastně u všech modelů 1:10XL od německé společnosti DF Models, je to, že vše je zdvojené. Když se podíváme, tlumiče drží zepředu zezadu, v ramenech drží opětně zepředu zezadu, těhlice jsou dokonce už základu hliníkové a jsou spojovací tyče jsou tam uchycené také na dvakrát. Dále, co je už základu, což jsou standardně tuningové díly, je přední i zadní spojka mezi rameny, to znamená i vpředu i vzadu, to znamená nemůže tam dojít k žádnému poškození. Modely jsou osazeny velkými tlumiči s hliníkovými prvky. Už po vybalení není potřeba žádná údržba ani nastavení, ale ty tlumiče fungují opravdu fantasticky. Samozřejmě ta tvrdost těch tlumičů je zde nastavitelná. Dá se nastavit i odklon kol, zbíhavost, ten podvozek je kompletně nastavitelný. Model je osazen zadním i předním diferenciálem, tak aby krásně zatáčel a byl krásně ovladatelný. Stejně jako tlumiček zajišťují perfektní přilnavost terénu velká kola z velice houževnaté pryže, jsou měkoučká, tlumí zároveň samozřejmě i nárazy případné a zajišťují perfektní trakci v terénu. V případě, že model vybalím, v prvé řadě vždy je potřeba nabít akumulátor, snadno se vloží do připraveného místa, zajistíme ho. K tomu se použijí takové překryty plus zajišťovací sponky. Tak, pokud máme baterii vloženou do modelu, připojíme konektor, zapneme vysílač, zapneme model a dojde k okamžitému spárování. Co se týče ovládání, tak je plně proporcionální, to znamená tak, jak otáčím volantem, plynule mi reguluje servo řízení a to samé jízda, jakmile přidám plyn, autíčko se rozjede jak pomalu, tak rychle. Pokud dám z té jízdy dopředu páčku dozadu, tak auto mi zabezdí, vrátím do neutrálu a na další pohyb páky od sebe dojde k couvání. Můžeme ukázat, zabezdím, couvám. Oba dva modely od německé společnosti DF Models, ať už stejnosměrném provedení nebo se střídavém provedení, jsou opravdu špičkové, vše zde zdvojené, vydrží strašně moc a po mně cena kvalita je absolutně špičkový u těchto modelů. Navíc skladem jsou všechny náhradní díly zde v České republice, stejně tak jako servis. Já děkuji za čas při zhlédnutí tohoto videa. Přeji hodně zábavy, no a my to jdeme projet.